Vojto! Honem! Vojto! Tady je hráč! K němu! Out, dech to! Vojto, hůl na zem, jo? Pojďte všichni za půlku! Vojto, za půlku, onem! Teleportuj se tam, rychle! Vojto! Zrychli! Takhle zrychle na hřišti! Super! Tak hraj, Mateo, vyběhni, ještě běž, ještě! Nevadí, Mateo, nevadí. Dobrý, pojďte hrát, jeden prezident! Na půlku, Vojto, dej balón! Rozehraje Ruda! Ježíš, už nahraj! Pojď dopředu! Hůl na zem, Vojto! Ne, první byli Bohemácký, se hlásí. Holky, sakra. První byly Bohemácký nohy. Že ne? A to jsou to Bohemáci. Tak buď si tam poběhni, nebo nevím s tebou. Tak Rudo rozehrává, šup, Vojta hnedka. Tak, Vojto, zastav a nahraj. Tak, nevadí. Hůl na zem, Vojto. Dobře, Bertíku. Vojtíšku, když to zastavíš, tak se podívej a dopředu. Dobrý, Bertíčku, hokejku a... Vojto, hraješ obránce, kam jdeš? Bertínku, co umíš? Vojto, k bráně svojí. Hele. A utíkej! Ty vole. Hůl na zem, Vojto, hůl na zem! Vojto, hraj! Vojtíšku! Co je? Hůl na zem, bojuj! Bertíku, dobrý to je, neprokej. Už to je 3-0, ne? To je hukot. Bude debakl asi dneska. Hele, normálně oni na tréninku hrajou 800krát líp než tady. A na tréninku normálně hrajou, chápeš to? Oni hrají na tréninku teďkonc a normálně hrajou. Bertíku! Dobře, Vojto, pojď tam, za balonem! Honem, za balonem, Bertíku, zaber! To jsme byli blízko. Vojto, zaber! Vojto, zaber! Nechaj tři protihráče, aby šli sami na brankáře.
Hezky, Mateo! Noha byla u nás. Ta byla noha, u Bertíka byla noha. Cože nesmí hrát? On nesmí u toho ležet, jo? To se nemyslíte vážně, holky, ale za nohu, kdybyste to pískli, neřekl ani slovo, ale byla noha u Bertíka, byla noha. No, tak se už pravidla a pak jdi pískat, nebo to neděje vůbec. Nevadí, Mateo! Vojtíšku, co hraješ? V obránce, viď? Hele, Bertík! Bertík hned! Bertík, dotak ale už! Hraj, Bertíku, utíkej dopředu! Utíkej, Bertíku! Full hraj! Vojto, hulazem! Vojtíšku, co je? 18. Byl to gól? Od něj. Do kruhu! Vracej se, Bertíku, vracej se, dej tam tu hokejku. Výborně. Hezká noha, hraj. Pozor. Ještě, Berťas, ještě. Hezky, Mateo. Adrianko, hraj. Dobře. Hulazem, Vojto. Dobrý. To je ono, Bertíčku, takhle se musíš vrátit. Bertí, pojď sem, hele, Bertí, pojď semhle. Tak, a stůj, nikam dál nechoď, stůj, Bertí, stůj. Tronda. No, Bertí střídá, aha, dohraj obránce. Hele, Tomík, hele. Škoda, Vojto, nevadí, tam Tomík byl, dobrý to bylo, byl tam Tomík, dobrý to bylo. Bojujte! Hraj dál! Hrajte, nic nebylo! Byly nohy u nás! Vojto! Hraj, Vojto! Hráče, kluci, Vojto! K hráčovi! Rudo! Vojto, k němu, do k ní!
Hraj Vojto! Dobře! Dobře Mateo, výborný zákrok! Tomíku, pojď tady ke mně do strany, rychle! Václavé dopředu, Deniska taky! Aha. Hele, Deniska, Vojto! Hele, Vojto, Deniska! Vojto, Deniska! Hned, Deniska! Ale to chce rychlejš, Vojto. Dobře, Vojtí, furt hraj! Out! Tak balónem, honem! Vojto, balón! Hraj, Vojto. Dobře, Vojto. A pojďte za balónem, hrajte, honem, dopředu! Prezident se mi dát góla, pojďte! Dobře, Vojto, nevadí, otoč se, hrajou před kruhem. Dobrý, Vojto. Tomíku, hele, Tomíku! K němu. Denisko, pojď dopředu! Tomíku, pojď tady rozehrávat! Tak, Vojto, stůj! Deniska. Podívej se. Vojto, tak. Ježiš. Tomíku! Na hokejku mu to musí jít. Vojto, hele, k něj! Teďka jsme hru vyrovnali ke konci, už poslední 3-4 minuty, už to bylo celkem slušný.